Dámy a pánové, naším dnešním hostem na Standa Show je Do Tu Chan, blogerka, uh, máš super blog aziatka.cz. Vítám tě ještě jednou, ahoj. Děkuji za pozvání, ahoj všem. Prosím tě, pamatuješ si, když jsi poprvé v životě uh, vstoupila do České republiky? Uh, vybavuješ si ten okamžik? Jo, vybavuju si. Kolik ti bylo? Um... Byli mi čtyři a bylo mi čtyři a půl. Ty si Ty si pamatuješ věci, když ti byly čtyři a půl? Uh, pamatuju si to. Možná jsou to takové jenom jako myhy, uh, mžiky, ale vybavuju, vybavuju si uh, takovýto to uh, moment, kdy mě mamka nese v náručí a jdeme ze schodů uh, ve ještě, jdeme ze schodů uh, z, od baráku, kde bydleli moji prarodiče a já jsem hrozně brečela. Aniž bych jako věděla, že to bude na hrozně dlouho, kdy své prarodiče neuvidím. Potom si vybavuju další moment a to je, kdy jsme v, v letadle a já tam jim z takového bílého tácu takový ty mikro kukuřice, takový ty úplně mini, takový ty nezralý, ne nezralý, takový ty nedospělý, nedospělí, no prostě mini kukuřice. To tě trošku lituju, že si pamatuješ z té doby jako jídlo v letadle. Jo. To není asi úplně příjemná vzpomínka. No tak každý, každý, máme asi něco, nějaký jako jiný věmy nebo chytáme jiný věmy. A potom se pamatuju jednu z prvních, Jeden z těch prvních momentů tady v Praze, protože my jsme se přestěhovali a, a usídlili jsme se na pražském sídlišti s, s rodiči. A to bylo, že jsme bydleli v, v takovém panelákovém bytě, a, a šli jsme ven. A, vy, a pamatuju si jenom dvě barvy, šedou a červenou. A, a tuším, že ta červená je asi nějak jako spojená s, s MHDčkem, protože jsme jeli jsme autobusem a metrem a, a viděla jsem um, líbající se dvojici na autobusové zastávce. Takže to jsou prostě jako takový krátký malý momenty, který si pamatuju. Takže tvoje první vzpomínka je na pražské sídliště a tramvaj. Jo, tak. <laughs> na, na paneláky v České republice. A prosím tě, je nějaká věc, která tě napadá, kterou by se Češi, kdyby, kterou by bylo dobře, kdyby se Češi naučili od větnamců a naopak? Jo, já jsem tuhle otázku viděla uh, na, na Facebooku. Na Facebooku. Uh, díky za ní. Um, Těch věcí je hodně. Ono spíš jde o to, aby se lidi učili mezi sebou, ne aby se učili jako národy od sebe. Ale když už tak můžem generalizovat, to dělám moc ráda. Takže třeba mě napadá, že by se Češi mohli od Větnamců naučit nebýt tak sobecký. A, ah, okay, pokračuj. Sovětský a naopak, naopak větnamci by se mohli od Čechů naučit někdy naopak být sobecký. Aha. Um, můžeš to rozebrat trošičku? co tím myslíš tu sobeckost? Já, já doufám, že se protože do toho právě jako nezamotám. právě si teďka řekla, že Češi jsou trošku sobečtí, jo? takže… Jo, jo, jo protože tam je velká, hran, velká hranice. Je tam, je tam mes, je tam takový jako třecí plocha za mě mezi tím být zdravě sobecký a být jako egoisticky sobecký. A já nechci jako zabředávat do nějakých jako filozofických úrovní. spíš mi jde o to, že větnamci dost žijou sami na sebe celý život vidím to na svých rodičích vidím to na té první generaci obětujeme spoustu našich osobních já, já teďka budu hodně generalizovat a, a budu mluvit v množném čísle jo. a prostě to vychází z toho že my opravdu žijeme v nějakém komunitním smyslu slova žijeme v pospolitosti důležitý je to aby, aby každý dostal aby nikdo nebyl ochuzen Žijeme prostě ve velkých rodinách. A to je i ten důvod, proč třeba někdy ty, ty, ty naši rodiče obětovali svoje osobní štěstí, aby mohli zajistit rodinu, aby mohli zajistit širší rodinu. Mm -hmm. Někdy to prostě nedává smysl. A, a někdy je to prostě lámaný na koleno, že ta říct jako, vědět kdy říct ne, jako tady tohle to už s tímhle ti nepomůžu, tohle to už je tvoje starost, ale vzhledem k tomu, že jako v rámci rodiny. V ne? rámci, ne, jako i, i, i širší komunity, protože mm, Větnamci jako žijou velmi komunitně, my jsme komunitní národ, národ vychází to prostě z, um, uh, z naší jako kulturní uh, heritage, uh, jak se to řekne česky, kulturního vždy, nějaký, vždycky, klidně. heritage, no prostě uh, uh, z, z náboženství, z toho, jak jsme byli vždycky vychovávaní, a, a, ve větem, že už konfucianismus a, a, a částečně ještě furt funguje patriarchismus a všechny tyhle jako prvky tak a, se prostě ukazují v tom, že rodina drží pospolu, komunita drží pospolu, všichni se vzájemně pomáháme, musíme si pomáhat. Hmm. Jo? A, a někdy to jde bohužel na úkor toho osobního štěstí. Jo? Hmm. takže pro mě je tam ta, ta otázka té sobeckosti. A... Jo, tomu, tomu rozumím. To je něco podobného, o čem jsme se tady bavili s Japonkou Naomi. Uh -huh. A vlastně přijde mi, že toto je společná věc pro azijské státy obecně, že je často pro vás důležitější, teď, teď říkám pro vás, že. A to obecné blaho, než to vlastně blaho toho jedince. Tak, přesně tak, hmm. obecné blaho. A právě i proto třeba mi přijde, že. Uh... V, v Ázii nebo v Číně nebo ve Větnamu stále dobře fungují uh, funguje komunismus, nebo takový ten uh, totalitní stát, protože uh, socialistický stát, protože uh, tam prostě to, že přemýšlíš kolektivně, je něco, co nás učí rodiče od malička. Mm -hmm. Jsou s tím Větnamci, s tím stavem spokojení takhle? Tady i, i, i já. Upřímně, jako moc nesleduju politickou situaci e, ve Větnamu a nestíhám to sledovat ani tady v Evropě a v Čechách. A e, jako samozřejmě, když, když se nad tím laicky zamyslím, tak e, určitě komunismus nemůže dlouho přetrvat ve Větnamu, protože nastupuje mladá generace, milionelové, mm -hmm. už jsou v práci, generace Z, která žije, žije moderními technologiemi a ty moderní technologie prostě udělají svoje. To, že mají, nějaké, mají nějaký jako mezinárodní přesah, nebo že ty děcka teď jako studují v zahraničí a potom se vrací do Větnamu. Ten mindset je úplně, úplně oproti tomu, co bylo po, po, po občanské válce v 70 letech. No tím směrem přemýšlím, no právě, že to by je 31 roků, zjistil že to můžu propálit. <laughs> <laughs> Ups, což <už> se stalo? <laughs> no, teď nevím, jestli je to jako slušné uh, ve větnamské kultuře říkat věk, uh, že ty? No, v pohodě, uh, jo. jo, jo, jo. No, že právě přemýšlím nad tím, že mladí lidé tak uh, asi způsobují nějakou jako vlnu, kdy ten, ten kon konzervatismus, řekněme nějaký, uh, tak asi rozbíjí, ne, právě trošku. Uh, jo, určitě. Mm, jako já si myslím, že to není jenom o. Je tam spousta jako prvků. Třeba je, jsem nedávno četla super článek o, z Ekonomista. Tím jsem chtěla říct, že občas i čtu <laughs> v, v angličtině a že, že nejsem takto uh, ignorant. Ale chtěla jsem říct jenom, že tam, je, tam byl jeden super článek o tom, jak ženy v Ázii v momentální. Nebo v tom momentálním jako sociálním rozložení, tak se přestávají vdávat tak brzo. A nebo se přestávají vdávat v, v, um, úplně, mm. protože je na azijské ženy um, kladen velký, vysoký nárok na, na péči o rodinu. Um, nějaká jako, je tam i složka to, že vydělávají peníze, chodí do práce, potom se starají o, o svoje děti a o, o tu rodinu, ale zároveň se starají i o svoje rodiče. A důležitý prvek, který jako funguje v Ázii, že se starají o uh, rodiče toho manžela. Takže je tam na ně vysoký um, uh, kladen vysoký uh, nárok, co se jako práce a péče o, o svoji rodinu týče. Takže se nevdávají. A proč se o svoji rodiče nestará chlap? No, protože když se ve Větnamu nebo v Ázii obecně vdáš, uh, tak si bereš celou jeho rodinu. Nejenom jako jeho, ale celou jeho rodinu. To je prostě komunitní smýšlení. Já, teďka hmm. opravdu jako hodně generalizuju, samozřejmě se to není. No to to je jasný, Tak bavíme se o těch jako zvicích, které jsou v té kultuře. Hmm, to, to, je hodně hustý. Uh, to teďka ale mě teda napadá, uh, co kdyby... Ty jsi vdaná třeba teďka? Ne, ne, ne. ne. A je to Vždy pro... je prstínky, ale ne na, prostřed, <laughs> na, na prostředníčku, ale ne na prstínčku. A je to třeba problém pro tvoji rodinu? Já si myslím, že si naši zvykli. Už posledních pět let mi říkají, že už jsem stará, neudavky. Tak naši, já, já mám nevýhodu, že jsem jedináček, takže naši celou pozornost zaměřili na mě. Bohužel, to je nevýhoda jedináčku. Zvláště a nebo výhoda vědomský. záleží na a, pohledu. Tak, ale budu dědit, takže <laughs> <laughs> se budu těšit. No, tak jako naši se zvykli, tak buď, buď budou mít vnoučata teďka, nebo se ještě pár let počkaj. Ty jsi řekla v jednom rozhovoru, to mě zaujalo, že spousta větnamských rodin vychovává své dcery, aby nevyčnívaly a zapadly. I ty jsi byla takhle vychovaná? Hmm. No, to je specialitka. Já jsem teda vyrůstala dost dlouho v české rodině a tam to do mě nikdo nepral. Hmm. Um, jako naši, já mám teda specifickou rodinu v tom, že já jsem jedináček. A naši, uh, vždycky, co jsem chtěla, tak uh, jsem dostala, když to řeknu blbě, nebo ať to nezní jako blbě, samozřejmě jsem to musela vydřít, ale um, naši mě jako nikdy třeba nesrovnávali se s sourozencem a, a měla jsem takový jako prostor. Mm -hmm. uh, prostor a... Myslím si, že naši udělali dobře v to, že mi věřili, že, že se dokážu jako postarat o svoje vlastní štěstí. Jo, že uh, mi neříkali, takhle to má být a, a takhle to musíš udělat. A oni mi ukázali ty možnosti já jsem si řekla, hm, takhle se mi to líbí, tak takhle to budu dělat. Respektive naši vždycky přišli jenom k hotovýmu. Takže hmm. uh, když jsem začala psát blog, tak uh, už nemohli vlastně zasáhnout nějak. A ono to ale asi ne? je způsobené částečně tím vlivem té české kultury, tím, že si vyrůstala tady u nás. A když, by ses, když lítáš do Větnamu a setkáváš se tam s tvýma vrstevnicema, tak jak oni na tom jsou? Mají rodiny, děti, starají se o, o své rodiny? Uh -huh. eh, Víš, to je velký bizar, že, a eh, to nemusím chodit ani do Větnamu, že holčiny, které si pamatuju jako děti, a, a o který jsem se starala třeba, když jsme lítali společně na tržnici, tak dneska mají děti a manžela, mm -hmm. anebo a se chystají na druhé dítě. Takže um, určitě větnamské ženy uh, ve Větnamu jsou na tom mnohem lépe než já, minimálně uh, mají uh, o jednoho Mercedesa víc uh, protože vždycky jedna je větší než nula, ale... Počkej, mluvila se o dětech, teďka mluvíš o Mercedesu. Jo, to, to je stejný, <laughs> že jo, social status, ale uh, no jako dnešní 25-leté uh, holky větnamky, tak uh, se budou brzo vdávat, nebo mají už po, po jednom dítěti. Uh -huh. A to teďka mě překvapilo, dítě je jako sociální status, jo, když má někdo dítě. No, znamená to, že uh, už nejseš na voce. Jo, že, že dobrý, že rodiče splnili svoji úlohu, že tě dobře vychovali, takže už máš dítě. Mhm. Napadá mě tady v tomhle v té situaci, ve které to teda ve Větnamu je v téhle kultuře, jak vlastně s tímhle, s tím, jde dohromady třeba LGBTQ hnutí. Co když přijde prostě Větnamka 20 letá a řekne sorry mami, já jsem na holky a s dítětem to asi nevypadá. Jej, no, je to strašně zajímavý. Pro mě je to velký téma v tom, že já jsem jako součást téhle velké komunity, takže jako komunitka v komunitě. Ale ve Větnamu, pár let dozadu jsme byli s kamarádama ve Větnamu v létě a zrovna jsme narazili na druhý Vět Pride. Uhum. druhý nebo třetí. A to bylo takový, jako, byli, přišli jsme se podívat, bylo to milý uskupení mladých studentů na kolech, kde, kteří měli všude vyvěšený jako vlajky, duhový vlajky a, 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 měli tam nějaký jako happening a vlastně se projížděli tím městem na těch kolech s těmi vlajkami a všichni jako je mávali. Ale podle mě ta starší generace si vůbec neuvědomovala tu symboliku a mávali jim a troubila zpátky. Byl hezký. A ve Větnamu jako velká, extrémně velká uh, um, komunita, LGBT komunita a <coughs> já navíc v rodině, my máme navíc v rodině jako transgendra, mm -hmm. uh, respektive my tak velká rodina, že se divím, že tam nemáme víc jako LGBT lidí, protože 4% je opravdu málo a je, je nás mnohem víc. Ale uh, obecně... je tam teda, jak velká je vaše rodina početně? Jo, tam je, no my jsme tři a ten zbytek desítky. <laughs> no, nedokážu spočítat, ale je nás hodně. A potkáváte se nějak třeba na pravidelné bázi na nějaký svátek, že byste, jo, se už no, celá rodina? Jo, to jo, ale svátky. No, spíš my si připomínáme úmrtí členů rodiny. Takže se potkáváme tak jako každý rok. Mhm. Je to navíc takové pravidlo, že nejstarší syn vždycky každý ten rok uspořádá velkou večeři na připomínku. Ze snulého, takže jako třeba babičky nebo dědečka a celá rodina se tam setká, po posnídá, posnída, pár dnů a zahrajou si pár uh, partiček karet, protože um, větnamci milují karty a gemblení. No a potom se vidí zase za nějakou jako dobu takhle. Ale jinak uh, my se jako obecně hodně, hodně jako potkáváme na jídlem. No a to, když se potkáte takhle celá rodina, tak to je plný barák lidí, ne? To se je, nemůžete ani vejít. To je pravda, no. Uh, právě proto uh, je potřeba větších baráků. <laughs> a ještě mě zajímá, ty jsi řekla, že nejstarší syn uspořádá tady tu tuto, tu uh, výročí, jo, no, jak to jo. říct. A co když uh, není nejstarší syn, ale nejstarší dcera? Well, tak je to nejstarší uh, Cera z strany mm. uh, dcera, uh, s tím, že um, ono to vždycky padne na, na toho nejstaršího potomka. Mm -hmm. Mně to dává smysl, protože to je další věc, co jsem si všiml v azijských národech, že vy máte trošičku jiný uh, vztah ke starším, jak my, a to je možná další věc, kterou bychom se od vás teda mohli naučit, pokud bych měl trošku napovědět. To je pravda, to je pravda. Uh, zapomněla jsem na seniory. Uh, No, určitě respekt, obecně respekt je něco, co ve mně z té azijské kultury hodně rezonuje a chtěla bych to předávat dál, až budu jednou mít svoje děti. A respekt ve smyslu, my si totiž, nebo hm. Dobře, tak já budu říkat my, i když myslím hlavně sebe teda, tak uvědomujeme to, že mm, rodiče tady nějakým způsobem hodně jako dřeli proto abych měla lepší budoucnost a, a takhle to prostě propadá, že ta generace před tebou se vždycky snaží o to, aby ty měl nebo měla lepší život. Mm -hmm. Takže je, ve, mně, bu, mm, ve mně prostě vznikala nebo rostla taková ta... Taková ta uh, nebo ta morální, hm, jak to říct, ten, ten vztah k tomu, že se jednou budu muset stejně postarat o svoje rodiče, stejně tak, jako uh, moji rodiče se starali o mě a, a starají se nebo starali se o prarodiče. Protože uh, ta rodina funguje takovýmhle způsobem, že si. Zajišťuje lepší a lepší budoucnost, ale to neznamená, že když už máš lepší život, tak zapomeneš na to, odkud, odkud, si, odkud to všechno pramení. To, to je pěkná myšlenka. No Napadá mě, máte ve Větnamu demolitu důchodců? Tak uh, teda, jak jsou u nás? Já teda Větnam nemám tak plně sježděný, ale za celou tu dobu um, hm, hm. nemyslím si, že jsem potkala nějakou, nějakou takovouhle instituci nebo. Nebo pokud ano, tak jsou třeba na okraji, uh, okraji měst, ale primárně se ve Větnamu budují a staví velké vícegenerační domy, aby. Ale ono to dává eko, brutální ekonomický smysl. Jo? Um, ty, ty velké domy se staví proto, aby tam mohly žít tři generace. A, a, a jde o to, že uh, ty prarodiče, když jdou do důchodu, tak. Uh, Uh, vzhledem k tomu, že dostávají úplně minimální důchod, tak si můžou v tom baráku otevřít třeba malička, malička krámek. Jo. Mhm. Během čehož, během toho dne tak rodiče že jo, ty pro, v tom produktivním věku tak chodí do práce a mají třeba dvě děti a ty děti chodí do školy a potom chodí ze školy domů, takže vždycky někdo, je někdo doma, vždycky se o ně někdo jako postará, zároveň je ten barák vždycky otevřený pro to, kdyby přijel zákazník jo, a, a nějakým způsobem tenhle symbioza tam funguje. Byť teda nemáš úplně jako uh, soukromí No my to řešíme tím, že uh, babičko s dědou strčíme do domova důchodců mm. a děcka strčíme do školky. Mm. <laughs> well, uh, no, jas, jako, jestli je něco, co si chci uh, do budoucna určitě zanechat, tak, tohle, tak je to tenhle sen jako přístup k rodině. Mm -hmm. No a nemají vaši třeba, nebo řekněme ta řekněme, generace, jako 50 plus uh, větnamská, nemají strach z toho, že jak přicházíte teďka vy jako milenialové, kteří trošičku ty věci chcete rozvolnit, tak nemají strach z toho, že to rozvolníte moc a o nějaké ty základní kameny, které třeba mě dávají smysl, tak přijdete. Jo, kdybych mohla mluvit za celou svou generaci, well, uh, ne, já, to, tohle je hrozně jako těžká otázka a neumím na ní odpovědět. Um, myslím si, že aspoň za svoje rodiče a za jako Nějakou, jako moji širší rodinu, tak vidím, že ty rodiče vidí, že už vedeme jako jiný život, že už ta mm, to, to zanícení, mm, to, takový to plnohodnotný zanícení pro rodinu a rodina na prvním místě, že to, někdy to tam bude jako haprovat. Jo? Um, myslím si ale, že zrovna tady v České republice máme to štěstí, že uh, ty rodiny tady drží opravdu stále při sobě. A minimálně teďka vidím, že se trošičku opakuje nebo trošičku se um, můžete, můžeš dneska vietnamské mladé, větnamské páry, které mají jako děti a konečně mají jako babičku, v vozovkách ty děti mají babičku a dědečka. Jo? Že ty mladí rodiče si uvědomují to, mm. co jako lidi z mý generace, tak se konečně jako uvědomují to, co nám jako chybilo. My jsme nikdy neměli uh, prarodiče po ruce, jo? že my jsme uh, trávili víkendy na tržnicích nebo u českých babiček a to si myslím minimálně teďka v té mojí generaci, uh, která už má ty svoje děti, tak to velmi jako rezonuje a funguje to a, a ten model, který, uh, na který jsme zvyklí ve vět z Větnamu, tak uh, se nastoluje i tady, no. Rozumím. Teďka už uh, ty generace prošly takovým způsobem, že můžete vytvořit tu rodinu celou v České republice, což jste doposavat nemohli. Tak. Jsem to správně pochopil. Ty jsi uh, zmínila, uh, že je pro vás důležité jídlo. <laughs> pro mě taky. Mm -hmm. A, takže to se shodneme. A, já jsem... to nejsou mezi náma rozdíly. <laughs> ano. <laughs> Existuje v Praze tak je takzvaná sapa, která se nazývá jako malá Hanoi. Je to azijská tržnice, jak často chodíš do sapy? No, vzhledem k tomu, že k těm šílenostem, co se dějí, tak jsem v sapě nebyla hrozně dlouho, ale... Co je zavřeno asi tam, co? Myslím si, že ne. Myslím si, že ne, že většina krámků má zavřeno, ale obecně ten areál ne. Mhm se tam asi jako pro jídlo do některé z těch restaurací můžeš zajít a, a nakoupit si v, v supermarketu nebo nějaké zboží, pokud jsi velkopodnikatel. A, no, já, já jako do SAPy chodím ráda, protože to je pro mě takový a všichni, kdo tam byli, tak to vnímají dost podobně, že to je takový jako únik do Asie, byť jsi stále jako v centru pra, skoro, no, seš v, v Praze. Uh, občas to tam i voní úplně, nebo občas, jako když, když je léto, tak ty pachy jdou hodně, hodně teda uh, cítit, ale mám pocit, že jsem opravdu jako někde v Ázii a zajdu si tam ráda jako nakoupit jídlo, uh, potraviny, uh, provést kamarády, to je taková vděčná práce, protože některý kamarádi se bojí do, dosapít sami, protože se bojí, že zabloudí, ale přitom je to jenom takhle rovně a doprava a no. No já bych se, já jsem v Sapě nebyl nikdy teda Aha. a já bych se trošku do sapy bál, protože bych měl ten pocit, že právě vstupuju na cizí území trošku. A to je že pravda. Že tam nepatřím, jakoby, víš? že jsem tam vlastně turista v Praze. Trošku. Což je úplně oprávněný, protože um, u příjezdové brány jsou pasovky a musíš mít sebou pás a, a musíš ukázat, co máš v tašce a jestli Aha. ne. Ne, nevezeš. Ne, dělám zájem. Já jsem tě zaskočil. No, um, ne, tak SAPA je velmi bezpečné místo, byť co si budeme. Určitě to tam probíhají nějaké nelegality, ale to kde ne. Jaké nelegality? No, um, Říká jsi, že budeš nekorektní dneska, takže. Ale to s tím nemá <laughs> nic společného. Ne, Samozřejmě já nejsem insider, takže nic nemůžu ani prozradit, i byste mě mučili, ale tak jako o SAPě se ví, že dlouho tam probíhaly nějaký jako šedý, šedá ekonomika a, a, a kdo ví, jestli tam nejsou někde, teďka to řeknu blbě, ale sklady marihuany a, a spíš udělám posluchačům možná radost. Ale... Uh, no a teďka jsem ztratila linku. Ale tak myslím, že sklady Marihuany jsou po celý Praze. Jo? Po, to, co jsem chtěla říct, že hlavně... Uh, teďka budu možná trošku nekorektní, ale uh, co se jako Marihuany a takových těch marihuanových uh, uh, aktivit týče, tak uh, to není jenom jako čistě větnamská záležitost. Uh, na, na těchhle z těch aktivitách spolupracují s Čechy a, a je to jako velký biznis a... Posílá se to přes hranice, že jo? Tak to, co, se, co se peněz týče, tak myslím si, že tady není jako rozdíl ve vnímání. Když jsme zmínili to jídlo, tak jaké tvoje nejoblíbenější větnamské a nejoblíbenější české jídlo? Uh -huh. Nejoblíbenější větnamské jídlo je F, kuřecí F, což je taková větnamská polévka, obří litrový vývar. Uh -huh. A... Já za to znám jako hovězí vývar. Jo, všichni vě začínáte většinou na, na hovězím. A já mám radši teda kuřecí, protože mám ráda kůžičku a způsobem je to jako sladší, sladší než hovězí vývar. A... a ve Větnamu se vaří víc hovězí nebo kuřecí? A je to je to, stejný, je to stejný, stejný, ale je možný, že víc. Ne tak zase nemám statistiku, tak nebudu, nebudu tady plácat. Ale je, ve Větnamu to je taková jako specialitka, se jí v nejčastěji ráno, a což může být překvapující, protože v 6-7 ráno, když se zbudíš, když si dát litrovou polévku vývar, tak to na evropská břecha je teda jako nápor. A naopak vy jste zvyklí jíst uh, polévku až, až jako k obědu nebo na večeři, a navíc ještě před hlavním jídlem. Mm -hmm. což, což je pro mě třeba zvláštní, protože ta voda ten vývar zaplní břicho tak, takže už se tam přece ty knedlík, ten knedlík nedá vejít. Že jo? Ale vždycky se nějak vešel. Ale a, a co se toho českého jídla týče, tak já úplně každý rok se hodně těším na. Uh, Bramborový salát a, a, a řízek. Bramborový salát a řízek, taková mm. klasika. <laughs> mm. A s tou polevkou máš pravdu. Já jsem už udělal jsem tu chybu, že jsem si objednal uh, fo a k tomu nějaký nudle nebo něco. A nudle zůstají do druhého dne, že? Mm -hmm. mm -hmm. Takže uh, to můžu potvrdit. Uh, vaříš sama? Uh, vaříš, vaříš. Uh, no. Uh, snažím se vařit. Snažím se vařit a dokonce se to dá občas i jíst a, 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 a mám poslední době takovou jako obyčejnou uchylku, teda to, ono to je jako vaření, uh, rádoby vaření, že si udělám rýži a k tomu si dám lososa a, a trošku zeleniny a jsem strašně spokojená. To já bych nebyl, to já, já nejím ryby, ale já, zní to jako zdravé co rozhodně ale teda zdravé není, tak to je alkohol. My jsme tady, já jsem tam na začátku jak každému hostovi, tak ti nabízel zmenu s různé možnosti. A ty si řekla, že si nemůžeš jako alkohol vůbec dát. Proč ne? To, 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 já, to já bych mohla, ale uh, to, to bychom se potom uh, tady asi hodně nasmáli, protože jako, o Větnamcích se ví, že, nebo o Větnamcích, o Aziatech se ví, že uh, jim nám, nám chybí, Mě taky chybí, uh, takový enzym, který odbourává alkohol. Mm -hmm. Čímž to pádem alkohol na nás působí opravdu, opravdu jako jed, Takže uh, když když piješ s Aziatem, tak do pěti minuty ten člověk úplně jako rudej, buší mu srdce, má červený uši, má pocit, jako kdyby, kdyby prostě se dávil, jo, že, že to je opravdu jako agresivní. No máš akorát levnější prostě pití, no. Já obecně teda, mně stačí sklenka vína a jsem spokojená. To dvoudecká vína Dv No, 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 bohatě. Bohatě stačí. No a jak by ses, jako, opila ses někdy, Vajdu? Jo, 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 zrovna, <laughs> no. Zrovna včera. Zrovna lehce po novém roce to jsem přijela na byt a se spolubydlícími jsme hráli deskové hry a, a najednou jsem měla v sobě uh, uh, džin a džin není moc dobrý nápad. Džin, uh, no, měla jsem, já to vím. Ale byla nějaká jako milá zábava se spolubydlícími, takže mně stačil jeden džin a, a myslím si, že jsem ty monopoly vyhrála. <laughs> a byla sopilá. Uh, v... Z toho jednoho no. džina tedy. Jo, jo, mm. jo. Mm -hmm. No a co jde uh, zase ta česká zase jako ten český pohled je, že prostě jdeme tady do hospody že jo, a dáme si prostě pět, šest piv a jsou v vozovkách, borci, co těch pět vypiju za večer 10-15. Znám takový spolužáky ze školy. A když jdu, do, když jdu, ve Větnamu do hospody, nebo do nějakého baru, kdy, jako podobně společenského, tak co tam lidi teda pijou, co se tam pije? No, uh, vzhledem k tomu, že nás to skolí hrozně rychle, tak se pije kvalitně, kvalitní alkohol, uh, který, když už teda se opiješ, tak ať ať to stojí teda za to. Mm -hmm. A třeba mezi větnamskými rodinami nebo na takových jako společenských akcích, tak kolují um, takové ty luxusnější koněky, remy a, a potom třeba metaxa a takové jako luxusnější. Um, a likéry a alkoholy, ale svým způsobem jako to musí dlo, hrozně dlouho vydržet, protože nám stačí málo a, a je zábava. <laughs> Na co si má český kluk dát pozor, když svádí větnamskou dívku? Chlapče v ní výdrž. To je takový dvojsmyslný teda. A to mě vůbec nenapadlo. Nebo ano? Co mám dělat, když jsem v větnamský večerce? někdo tam přijde a začne tykat. Tak se stoupneš prostě za tu kasu. Ale potom v 18. dostaneš Mercedes. Tak tam vlastně běhlo větnamské dítě v pyžama. A Jaký je současný vztah větnamců k Americe? Jsou už zahojeny rány, které přinesla válka? Jsem člověk, který věří na cyklický dění světa. No, třeba se příští život narodím jako tady tenhle ten gauč a, a počkám, až se... To bych se... ti nepřál. <laughs> <laughs>